Ronnie O'Sullivan poskytl naší televizi exkluzivní rozhovor. Slavia hraje v Žilině o důležité body ve skupině poháru UEFA. Tomáš Plekanec čekal na další trefu v NHL 8 zápasů. Dobrý večer. Do Čech přiletěla raketa, tak se přezdívá jedné z největších sportovních celebrit Velké Británie. Hrající legenda světového snookeru Ronnie O'Sullivan odehraje zítra v Praze exibiční zápas. Náš štáb ho ale exkluzivně zastihl už včera večer, kdy své umění předvedl na soukromé párty. I na soukromé párty Ronnie O'Sullivan ukázal, proč je nejlepší na světě. Předvedl rychlou hru, díky které dostal přezdívku raketa, a potvrdil, že další jeho zbraní je to, že umí hrát pravou i levou rukou. Je to výhoda, jsou situace, kdy se líp hraje druhou rukou. Když ale musím vyhrát, používám spíš pravačku, tu mám o dost lepší. 32letý Angličan předvedl i to, co mu při zápase pravidla nedovolují. Klekl si na stůl bez kontaktu se zemí. Jeden z nejnadanějších i nejproblémovějších hráčů všech dob, to je Ronnie O'Sullivan. Na absolutní vrchol se vyšvihl i přesto, že v jeho osobním životě jeden průšvih střídal druhý. Jeho otec, majitel sítě sex shopů, sedí už 14 let ve vězení za vraždu. Za mřížemi se na krátký čas ocitla i jeho matka, a to za daňový únik. Ani Ronnie sám není žádný beránek. Bojoval se závislostí na alkoholu a drogách, měl sebevražedné sklony, napadal své soupeře i rozhodčí. No, někdy se nechám trochu unést a nedojde mi to, takže na tom musím trochu pracovat. V poslední době ale trojnásobný mistr světa seká dobrotu a chce další tituly. Být 4násobným nebo 5násobným světovým šampionem, to by byla fantazie. Dřív trénoval až 60 hodin týdně, teď mu stačí 20. Jak stárnete, tak se nadšení trošku vytrácí. Více času proto teď tráví se svými 2 dětmi a přítelkyní, se kterou se seznámil při léčbě z drogové závislosti.